že vlastně klasická hudba se převedla do nové podoby, do počítačů. Já jako DJka vlastně pořád sleduju nové technologie. Nejdřív jsem začínala na vinilech, pak CDčka, teď už v 21. století jenom počítače. Takže proto mě to vlastně zaujalo. Prostě se to budu snažit to obohatit, vlastně tu klasickou hudbu spojím s tou moderní. Já si myslím, že hudba budoucnosti bude na dotykových tabletech a na počítači. A já jsem ráda, že Asus představil tady vlastně poprvé dotykový displej, na který se dá hrát, a myslím si, že takhle taková cesta bude i do budoucna. Říkali, že tady bude DJ Luka, tak jsem si říkala, že chvíli počkám a podívám se. Se si nevšim, jako, že by, co je nástroj a co je tablet, takže jako připadá mi to jako normální nástroje zatím.